Takhle to dám. Příští zastávka kapitána Jaroše. Kapitána Jaroše. Vážení cestující, vstup do vozidel městské hromadné dopravy je dovolen pouze se zakrytím nosu a úst, splňujícím aktuální vládní nařízení. Děkujeme vám. Příští zastávka Zimní stadion. Zimní stadion. Zastávka
Městský stadion. Městský stadion. Příští zastávka Beethovenova. Beethovenova. Šaldova. Příští zastávka Poliklinika. Poliklinika.